Smart Notebook 14 nabízí jeden skvělý doplněk pro matematiky. Je to GeoGebra, která je uložená tady pod ikonou doplňky a pod tímto tlačítkem. Jak když na něj kliknu, tak se mě tu objeví velikánský seznam pracovních listů s widgety pohyblivými, které mě můžou mou hodinu udělat více interaktivní. A já už si vyberu jeden pracovní list, stisknu vložit pracovní list na stránku a už můžu dětem ukazovat úhly, které se mění právě tady na tom ruském kole. Dále jsem si pro vás připravila ukázku, kde je takovýhle krásný kužel a vy můžete měnit podmínky toho řezu kuželem a podobně a znázorňovat zároveň na interaktivní tabuli. K úhlům tady mám ještě perfektní autíčko, které vždycky musí se otočit o nějaký konkrétní úhel, který se vám znázorní. GeoGebra také obsahuje různé pomůcky, které se můžou využívat i v prostoru 3D. A tady vidíte jeden příklad ze života, zrcadlo, můžete si nastavit různé podmínky zobrazení, různé osy a podobně. Mým kolegům, matematikům GeoGebra hodně zjednodušuje práci, takže přeju i vám, aby vám s GeoGebrou šla práce od ruky.